vážení pánové, milí naši přátelé a milí naši kolegové, já vás vítám na slavnostním zahájení členské výstavy Středočeského sdružení výtvarníků za rok 2018 a zároveň je to první akce našeho festivalu hudby a výtvarného umění hrodu Rakovník. Nathan Matsubara Song vám předvede několik ukázek z díla Bachova. Vlastní spolek, stále jsme tak kolem 40 aktivních členů, máme letos přírůstek 3 nových zájemců o členství, tam záleží velice silně na tom, aby tedy ostatní členové řekli buď ano, chceme ho, ať je mezi námi, nebo nechceme ho, je to na diskuzi. A všechno asi uvidíte. František Králík, prosím. Dámy a pánové, vážení hosté, kolegyňky a kolegové, já opravdu nevím, co k tomu dodat. Víte, ono nejde ani tak o to, že ještě se najde pořád dost blouznivců, kteří z neznámých důvodů malují sochaři,
A tohle proto, že pokud si dobře vzpomínám, tak kromě kolika vyvolených z toho ještě nikdo vás má. Opravdě vás, ale jestli nemám pravdu. No, víte, na tom je vlastně nejhezčí to, že celý ten náš spolek drží celou tu dobu pohromadě. V nynějších dobách, kdy se společnost rozsypává, kdy každý se, nebo většina lidí stará o svůj píseček a ani zvíc, a aby ten píseček, ta hromada byla co největší na tohleto. Bez ohledu na cokoliv, přátelé, toto, co se možná bude zdát někomu naivní nebo nepodstatné, ale tohle je v podstatě pro zdraví společnosti nesmírně důležitý. Vidím, že jsou zde pedagogové, abych nebyl poznámkován už, důležité. A v tom já vidím vlastně, krom osobních výpovědí lidí, kteří to namalovali, vymodelovali, namalovali sochařinu, kteří strávili hodiny nad kreslením, bys paní Vichrová, třeba to není jednoduché, já nevím, jestli tady je, ale asi není. Většinou nebývá škoda. Tak prostě to nikdo z lidí, co tu vystavují, nelitují práci. To je určitý způsob seberealizace a hlavně, co je největší malér, je to výpověď osobní. Takže když půjdete takhle po těch obrazech, po těch plastikách, po tom všem, tak tam najdete, co ten každý autor na sebe. Promiňte mi to slovo, ale vykecá. Ani nějak to původně nechtěl, ale nicméně jinak to nejde. To je z principu a z podstaty lidství a i těch lidí, kteří tomuto možná pro někoho pošetilému konání propadne. Víte, já jsem osobně velice rád, že tenhle spolek drží pohromady. Už je to let jako nějakou velký profit, já nevím, možná, že někdo jo, ale já to nevím a vidět nechci. Ale zkrátka dobře, že takhle držíme v této době konzumní nedobré společnosti, že kdo se mnou nesouhlasí, a to pro mě ne. Ale jak pravil jeden chytrý, že si vraj tady může každý povědět, co chce. No, tak já to tímto způsobem využívám a taky říkám, co chci a co si myslím. To je celé. Vlastně bylo to řečí. Výstava byla zahájena. Jsme velmi rádi, že jste přišli. Jsme velmi rádi, že jsme tady setkáme společně s vámi. Dejte si s námi skleničku a za hodinku a půl přijďte na koncert do Herodovy síně. Moc vám děkuji, výstava byla zahájena.